Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Tentokrát je jejich hostem Generální ředitel České spořitelny Pavel Kyselka. Dobrý večer. Dobrý večer. Díky, že jste přišel. Já jsem se v jednom z rozhovorů, který jste poskytl tisku, dočetla, že se věnujete, jak to říct, nejenom světu čísel, což se od bankéře všeobecně očekává, ale že se vydáváte skoro filozofickou cestou. Zamýšlíte se nad tím, proč se dě věci dějí, tak, jak se dějí. Co vás k tomu vede? Já nejsem moc banker, spíš jsem národhospodář, ekonom. A bez širokých souvislostí se dneska ztracená ve všem. V biznisu i vlastně v té bankerštině. Mm -hmm. To znamená, že to potřebuje také své práci? Jinak byste to nedělal? Tak jednak je to zajímavé. Ono vás to baví, když rozumíte souvislostem a, a tomu fascinujícímu, co se děje dneska ve světě třeba v oblasti digitálních inovací. No ale zároveň ano, nemůžete tu práci dneska dělat kvalifikovaně a nemůžete dobře radit klientovi, třeba z velké nadnárodní nebo domácí menší firmy, když nerozumíte všem věcem, které se dějí a které mohou život toho klienta ovlivnit. Několik věcí mě tam zaujalo třeba termín krize krizí. Co vy si představujete pod pojmem krize krizí? Co to je? To, jsem, to mě napadlo a vymyslel jsem to, protože to je asi to, ta nejhorší krize, kterou Evropa prochází. Teď. Ano, v krize je hrozně sprofanovaný pojem a každý ho nadužívá. Proto já jsem kdysi opravil bývalého pana prezidenta, když mluvil někdy v 96. o krizi, říkám, to není krize, to je blbá nálada. On to pak hrozně spopularizoval. Čili já se tomu bráním, ale krize krizi, co to znamená? Když dostanete teplotu, znamená, že máte nějakého vira v těle nebo, nebo bakterii a ta teplota je, a vás uvrhne do postele, to je vlastně jakási malá krize. Jenže ta krize vás vyléčí, protože ležíte, odpočíváte, dáte tělu možnost, aby se vyléčilo. Už ta zvýšená teplota zabije spoustu těch těch mikroorganismů a vlastně je blahodárná. Evropa bohužel neumí už ani ty krize. To jsme viděli na poslední krizi, která vznikla v roce 2008, teda mimo Evropu. Finanční přenesla se k to jsme viděli v tom, jak si Evropa okamžitě začala brát tišící prášky a které vám sráží teplotu a, a, jak si samozřejmě už neběhala, už jenom chodila, ale nelehla si do postele a neprožila tu krizi tak, aby ta krize byla ozdravná. Vlastně krize z řečtiny znamená i jako... jako, jako šanci víc z nějakého ale problému Ale padnout vénat. na dno. Vy tedy vyčítáte... Mě, mě trošku padnout na dno a to Evropa neudělala. neudělala Evropa si vzala tišící prostředky. Hmm. Samozřejmě měla si to odžít tak, jak Amerika uvědomit si, si hloubku věcí, nechat padnout to, co je odsouzeno k zániku, kdežto, kdežto my už bohužel v Evropě žijeme v mentalitě, že všemu musíme pomoct, spustíme kvantitativní uvolňování, vezmeme si tisící prostředky, eh, zadlužíme znovu, znovu vlády, státy, necháme prostě dlouhodobé hluboké problémy neřešeny. A to je to. To je to neřešení hlubokých dlouhodobých příčin toho, proč ty problémy vlastně vznikly. Bereme si drogy, těšící prostředky a myslíme si, že to nějak nějak přežijeme. Ne, samozřejmě, že se nám to nevyplatí, protože když přecházíte xkrát za sebou nějakou nemoc, tak se vám to pak projeví na nemocí kloubu, srdce a ledviny. Neočekávají ale obyvatele evropských států právě to od svých vlád, aby je vyvarovali právě nějakých větších bolestí? Aby pokud možno je provedli krizí co nejsnažší cestou? Není to o politicích jenom a o vládách, je to, je to o, o nás všech, kdo, kdo tady žijeme. Ano, tím jak padla železná opona, tak Evropa ztratila hodně půd sebezáchovy. Po 40 roku žila v jakémsi napětí z toho, že může vzniknout konflikt, byla tady soutěž ekonomická mezi východním a západním blokem. Studená válka. Ano, a, ano, studená válka. A, a co to znamená? Vedlo to k disciplíně velké. Co to je disciplína? Že si vyhrnete rukávy a trošku utáhnete opasky, čili že se, že se pracuje, že se podniká a že, že, politici dělají pokud možno všechno pro to, aby ty podmínky pro práci a pro podnikání byly, byly co nejlepší. A 40 roků se to Evropě dařilo, ale pádem železné opony trošku ztratila nebo hodně ztratila Evropa půd sebezáchovy záchovy a to byla ta příčina krize. Najednou jsme si zvykli na to, že ležíme na poštářci, kter, kter, které nám ta, ty vlády evropské nabídly v podobě různých so, sociálních výdajů, v podobě prostě ochranářství, v podobě regulací, které nás mají jako spotřebitele ochránit proti někomu, kdo kouří nebo, nebo, proti, proti, já nevím, někomu, kdo může dát do potraviny něco, co není úplně zdravé a tak dále, a tak dále. Prostě, jak si jsme jako spohodlněli, a to se stalo příčinou vlastně, nebo těch problémů, které dneska Evropa má. Když jste mluvil o 40 letech Evropy, která byla nucená se držet ve střehu, utahovat opasky, to jste mluvil velmi pravděpodobně o té západní části Evropy. Ano. Protože ta východní, předpokládám, zažívala plně jiné problémy. To, který jsme měli taky utažené opasky ale možná z jiných důvodů, ale, ale jenom, jenom protože jsme nebyli schopni nebyli schopni prostě věci vůbec vyrobit, ta neefektivita byla hrozná, ale tam ta západní Evropa skutečně žila pod tlakem toho, že musí úspět, to znamená, neprojídala budoucnost, investovala do, do budoucnosti, a to se dneska taky ne, neděje. Bohužel západní Evropa hodně projídá svoji budoucnost, čili, čili žije na úkor budoucích generací, které to budou muset zaplatit. Když teď mluvíte o tom, že jestliže nevyužije Evropa šanci krize a dostaví se nějaká horší nemoc, co by to mohlo být v reálu? Co očekáváte, že se stane? To může být cokoliv. Může to být znovu propad ekonomik do, do, záporu, čili, čili nová pokles, Krize. Finanční. Nová ekonomická, může být nová finanční, ano, může, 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 něco bouchnout ve finančním sektoru, by byla finanční, tak to většinou začíná která se pak vždycky přesune do, do krize rozpočtové, čili vlády se dostanou do problému, a do krize ekonomice, čili výroba se dostane do problému. A samozřejmě důsledkem toho je nezaměstnanost, která plodí zase další a větší problémy ještě v oblasti rozpočtu, vlád, které pak nemůžou povzbuzovat ekonomiku a jsme v začarovaném, začarovaném kruhu. Není možné, že Evropská unie, tak jak je nastavená, naopak spíš využije šanci, kterou jí dává třeba i tlak z východu, krize na Ukrajině a prostě nastaví pravidla, která budou životaschopná? A to nejenom na národní úrovni, ale i na té evropské? To je dobrá otázka. Nemusí to být jenom krize na Ukrajině, a, a nemusí to být jenom krize v arabském světě nebo, nebo, nebo islámský stát, ale může to být dost drsný tlak, konkurenční tlak ze strany Číny, Indie, ze strany Jižní Koreje, ze strany dalších ekonomik, které, které, kterým se daří a které jsou schopny vyrobit relativně vysokou kvalitu za nízkou cenu. Může to být jakýkoliv silný, dostatečně impuls, nebo i náš vlastní vnitřní problém, jaká pořádná krize, která nás vyvede z toho omilu a z toho, z toho snu. A z toho, že můžeme pokračovat v Mejdanu, která možná e, by nám zatřásla trošku mentálně naším naladěním a, a zase nás vrátila k té disciplině, na kterou ta Evropa byla nejenom po 40 let studené války, ale po staletí předtím zvykla. Zjevně platí, že politici dneska v Evropě nejsou schopni tenhle ten impuls dodat svým lidem. Bojí se jim říct pravdu, pokud ji vůbec znají. Bojí se jim říct pravdu. Bojíme si říkat pravdu. Jo? Samozřejmě, že, že nám může pomoct řada věcí. Může to být digitální revoluce, která, která může změnit skutečně spoustu věcí, to, jak žijeme, to, jak vyrábíme, to, jak spotřebováváme, to, jak komunikujeme ale nevíme, k čemu to povede ta digitální revoluce, která se teprve rozbíhá vlastně. Můžou to být jako pozitivní impulzy v oblasti energii, protože ty zásoby energie jsou prostě skoro nekonečné a energie se může dramaticky dlouhodobě prolevňovat, anebo přestaneme být třeba na ní závislí. Takže můžou přijít i tyhle ty impulzy, ale vždycky bude platit, i když budeme mít tyhle pozitivní impulzy, že nakonec všechno stojí vlastně na, naš, na, naš, na naší práci, na naší tvořivosti, na naší aktivitě, jestli chcete, ale takové aktivitě, která k něčemu reálnému směřuje, není, která není pseudoaktivitou, která jenom spotřebovává, natahuje ruky a vymyslí třeba nesmyslné regulace. Kdybychom měli říct příklad toho, co vy považujete za dobré směřování státu v této situaci nebo v krizi, nebo v čem se to nacházíme, a naopak zase jeden negativní, jaké státy byste si vybral v Evropské unii? Dneska třeba Německo je považováno za stát, který je velmi disciplinovaný, který drží hodnotu práce, drží hodnotu, hodnotu podnikání, drží hodnotu vzdělání, je velmi úspěšný ekonomicky a zdá se, že velmi stabilní i politicky. Všimli jsme si, co dokázali udělat pobátské státy po krizi. Skutečně to byly státy, kde se dramaticky, ne dramaticky, drasticky utahoval opasek. Byli na tom hůř než možná Řecko, ale utáhli si opasek, vyhrnuli rukávy a dostali se z problému. Možná další země ve střední Evropě, včetně nás, stále mají, bych řekl, hluboko v paměti to, čím si prošli v tom 40. letém vývoji v druhé polovině 20. století a, stále, stále zde ctíme hodnotu práce. A také se nám daří. Té české ekonomice se fajn daří, podniká se tady, pracuje se, považujeme to za normální ráno vstát i do práce a ctíme, ctíme tuhletu hodnotu. Ale Evropa je dneska opravdu nesourodý organismus. Najdeme zde vlastně tu jižní periferii, kde se hodně mluví o Řecku. Mluvilo se hodně o Itálii, která udělala nějaké si reformy polovičaté. Mluví se o Španělsku, která se možná, které se možná dostává z nejhoršího, ale stále tam máme tu 25% nezaměstnanost celkovou a víc než 50% u mladých lidí. No a máme tady bohužel velmi silného nemocného člena. Evropské unie, to je Francie. To nás všechny mrzí, protože ji máme rádi a je to je to skutečně jeden z pilířů evropské kultury vůbec a nemocný, his historie. Říkáte. Je to nemocný, nemocný člen té naší evropské rodiny. Probíhá tam velká eh, so ekonomická krize, fiskální krize, probíhá tam demografická a, a, a kulturní krize a Francie zdá se nemá eh, v sobě tu schopnost najít vnitřní sílu, aby ty věci sama otočila. A, a když se bavím s francouzskými přáteli, tak bohužel se shodujeme na tom možná, že tam dojde k tomu dost tvrdému pádu na zem a že to asi bude ten impuls, kdy možná nastane změna v mentalitě e, samotných francouzů a, a, a přejme si, aby to neodnesli ničím, ničím vážným, ale přejme si, aby zároveň jim to pomohlo postavit se na nohy a otočit kormidlem toho, kam směřují někam jinam. Možná si to bude německý model nebo jiný, já nevím ale těch dobrých příkladů ze světa je tady dost. Jako ekonom, jak vy se díváte na projekt Evropské unie, je nezbytná, abychom obstáli v konkurenci takových sil, které jste i vy zmínili, jako je Čína, jako je potenciál Jižní Ameriky, jako je Severní Amerika, Spojené státy. Myslíte si, že je možné, aby uspěly národní státy? A teď myslím z toho ekonomického hlediska. Evropská unie je šance, je to jakási příležitost, kterou ale musíte naplnit nějakým obsahem a nějakou koncepcí. A to se nám stále nedaří. Evropská unie je dneska naplněna různými pseudotématy, dokonce tématy, které, tématy, která jsou dlouhodobě škodlivá. A jsou zde samozřejmě i zajímavé snahy uvolňovat obchod. Celá ta myšlenka Evropské unie stála na výborných myšlenkách, na volném pohybu práce, služeb, zboží a kapitálu. To je fantastická věc, kterou musíme, na kterou nikdy nesmíme zapomínat, a vždycky musíme, musíme podporovat. Představte si, že by Evropská unie existovala už ve 20 letech 20. století. Co si myslíte, že by bylo její obsahem? Asi nic pěkného, protože tehdy většina těch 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 hlavních zemí směřovala k nějakému těch evropských kontinentálních směřovala k jakési formě totalitarismu. Itálie, Španělsko, Německo, Ostatně bylo Maďarsko. před druhou světovou válkou. Ano, před, bylo před druhou světovou válkou. Čili a kdyby tehdy existovala tahle ta forma, asi by se naplnila poměrně nevábným obsahem. Čili ten obsah se může měnit. A ta, forma je fajn, ale musíme, musí se Evropa naučit využít té šance, jakého si integrujícího uskupení, a to je jedno, jestli to budou, jestli to budou plnohodnotné státy, anebo nebo jestli, a nebo jestli odevzdají část pravomocí. Odevzdají čas. To, to už, na tom myslíte příliš nezáleží? Je to důležité, aby i tenhle ten proces šel jaksi jak evolučně, a byl, byl vnímán pozitivně většinou obyvatel, protože to musí být demokratický proces, a ne, ne řízený jako sociálními inženýry. Ale, ale co je podstatné, aby forma, ať bude taková nebo taková, se, se naplňovala skutečně obsahem, který může Evropě přinést. Prosperitu dlouhodobou a stabilitu. U Evropské unie ještě zůstaneme. Vy hodně kritizujete dotace mm -hmm. jako zbytečný regulátor nebo to, co zasahuje do trhu možná až škodlivě. Myslíte si, že všechny dotace mají takovou povahu? Dotace jsou, jsou fajn, jdete po cyklostezce na Šumavě. Že jo? Si třeba určit, co je Máte, pro firmu, máte firmu, prostě která přijme dotaci a, a udělá fantastický projekt. My se živíme dotacemi, po, dá, nabízíme to městům jako, jako, jako banka, nabízíme to, nabízíme to firmám a všechno vypadá fajn. A když se zamyslíte nad tím princip, čili dotace zde jsou, tak jich využijeme. To je, to je moje první teze. Ale když se zamyslíte nad tím vlastním principem dotace, tak zjistíte, že to je, já tomu říkám, proklatý dar. Protože přesně zasahuje vám do, do při, přirozeného, říkám jen tomu v ekonomii, alokování prostředků, čili rozhodování, kam dáte jako peněz, který nikdy není, není dost, omezené zdroje, svoji sílu, energii a tak dál. A ty dotace vás můžou navádět úplně, bych řekl, takovým směrem, který nepřinese dlouhodobou prosperitu jak ekonomice, tak ani třeba té firmě, ani, ani, ani spotřebitelům. To je první věc. A druhá, ona vytváří hrozný zlozvík. Vlastně vy, místo, aby výrobce těch v zemědělství, průmyslu nebo bankovnictví si přemýšlel, co je užitečné pro lidi, a to udělal, aby to mohl nakonec prodat, tak přemýšlí, co udělat, aby si sáhnul na dotace. Jo, už už se vznikl ten typ, že není špatný. No ano, a třetí věc, která je hrozně zhoubná, vždycky to platilo a vždycky to bude platit, dotace jsou podhoubím pro korupci. Mně jde o to, jestli jste pro, aby dotace nebyly, nebo jste pro, aby byly líp kontrolované a líp ošetřené, co se týká jejich rozdělování? E tak začnu tím druhým. To, to Zní to jakoby rozumně. O, ošetřovat líp a kontrolovat dotace. Takže nad, nad dotacemi v takovémto případě je vytvoříte, to je rozdělu, vytvoříte je. obrovský aparát a systém, který dnes existuje mimochodem, který je tak drahý, že sebere desítky procent z těch vlastních zdrojů. Takže my poslíme peníze do Bruselu a Brusel si ty peníze v určité oblasti vezme vybuduje velmi nákladný družicový systém a pod tím, pod tím stovky lidí, kteří ho vyhodnocují snímky z družic a kontrolují, jestli náhodou na Moravě naši vinaři nerozšířili eh, rozlohu vinohradů nad limit, který nám Evropská unie schválila. Takže já mám pozemek na Jižní Moravě, chtěl bych ho osadit vinou Révou, ale nemůžu a jsem kontrolován hrozně drahými zdroji, které jsou financovány z našich daní. Takže to jenom uvádím jeden z, z mnoha příkladů, čili ten kontrolní systém nad dotacemi je enormně drahý a ujídá vlastně zdroje, které mi mohly sloužit něčemu užitečnému. Takže když už ale existují dotace, když už existují, tak ano, asi nějaký efektivní, rozumný, přiměřený systém by člověk přivítal, ale to je taková, to je takový ideál, to je taková ideální představa, je nerealistická, protože zase na, na ty dotace se vám nachytá spousta lidí, kteří se tam chce přiživovat. Je to takový parazitní vlastně Parazitní systém. Ano, kdybych mohl, kdybych mohl volit čisté řešení, tak bez dotací. Bez, bez, těch dotací, tak jak jsme si jim zvykli říkat, nemluvím teď o sociálních dotacích, nemluvím o penězích, které směřují potřebným lidem, kteří si skutečně neumí. neumí a musí jít ze společného. A musí jít ze společného. To, tak, a tam mě naopak vadí, že možná tihle lidi žijí fakt na okraji společnosti, že se jim nedostává důstojných podmínek života v řadě států Evropy, řekl bych možná i v Česku. A tam bych nasměřoval naši pozornost, pokud chceme dávat už nějaké, nějaké Dotace a tam bych byl štědrý. Jakou roli vidíte v budoucnosti Evropy, pokud se týká náboženství, víry? Myslíte si, že to se hraje nějakou určitou svoji roli, když jsme u těch hodnot nebo u dospívání společnosti, které vy ostatně také říkáte, že je infantilní v některých ohledech? Neví se a nevíme. Já také nevím. Je to jedna ze závažných otázek budoucího směřování Evropy. Evropa stála na určitých hodnotách, tomu, co dneska říkáme Evropa, stála na určitých hodnotách. A, a k těm hodnotám patřilo křesťanství a, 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 a má, má vlastně evropská kultura kořeny nejenom v křesťanství, ale i, i v judaismu a v antice. A, eh, na počátku 21. století dneska vidíme, že se totálně tyhle hodnoty rozvolňují. Nevíme, co je nahradí, jestli něco nahradí, nebo jestli se k ním Evropa vrátí, ale vezměme si třeba, třeba protestantské hodnoty, na kterých vlastně vyrostl kapitalismus a podnikání. To byl jakýsi náhodný, to vypadalo malinký experiment v Holandsku nebo v Británii, nebo v Anglii, pak nakonec se z něho stal, převládající systém v 19. a v 20. století, to, čemu jsme si zvykli říkat buď tržní ekonomika nebo, nebo demokratický kapitalismus. Uvidíme, kam, kam tahle ta věc půjde. Co, co, co pozorujeme, je velké rozmělňování skutečně tady těch tradičních evropských hodnot a, a jaký, rozdělení názorové společnosti. Jestli se k ní máme vrátit a držet je jako, jako svoje kořeny, anebo je opouštět a žít v jakémsi multikulturalismu. Nevím. Nedávno jsem slyšel zajímavou debatu, jak nakonec neprošel návrh dostat do Evropské ústavy i odkaz na, na, na křesťanské hodnoty. Prostě už to bylo v době, kdy zřejmě ti, kdo drželi po to pomyslené pero a psali tu ústavu, si tu věc asi vyhodnotili jako už nemoderní a takovou, která by neoslovila většinu Evropy. Je to hrozně zajímavá diskuse a, a nikdo k ní dneska neumí moc říct. Pavel Kysilka, generální ředitel České spořitelny. Díky, že jste si udělal čas. Naschledanou. Také děkuji, naschledanou. Vám děkuji, že jste se dívali. Na viděnou za týden.